Milí hudební nadšenci, jsem Otto Orány a rád bych vám představil svou tvořivou učebnici hry na klavír, díl první. Učebnice má tento formát, takže se dobře používá na klavíru. Začínáme s dětmi tak, že pokládáme na oblast dvou černých sluníčko a na oblast tří černých mráček. K těmto sluníčkům a mráčkům máme i písničky v oddílu notovém určeném pro učitele. Jsou všechny tyto písně zaznamenány a jsou tam také návody, jak s dětmi začít tvořit na úplně elementárním stupni. Když máme za sebou toto, postupně pokládáme vysoké sluníčko, to je to vpravo, učíme vlastně děti orientaci, nízké zapadající sluníčko, to vlevo. A potom máme mráčky, máme vysoký, nízký a prostřední. V tomto momentě se začínáme s dětmi bavit o zvířátkách. Lev Eda žije v Africe a miluje sluníčko, takže je vpravo od něj. Naopak třeba kapr Filip, ten zase má rád nízký mráček, protože z něho prší, takže je tady. Takže děti se zábavnou formou naučí orientaci po klaviatuře. Abychom jim tu orientaci ještě utvrdili a zároveň zavedli tvořivý prvek, tak máme k tomu kartičky, kdy vlastně dítě si sestaví podle své libosti písničku a potom hraje buď to jedním prstem, anebo přidáme podle toho, jak to dítě dokáže. Dále se věnujeme obrázkové notaci, kdy v pravé ruce máme lva Edu a v levé ruce symbol sluníčka, dvě černé klávesy a tedy tato klávesa C. Pro dítě je to velmi intuitivní, hravé a snadno to hrají. Pro učitele je tady dvoučtvrťový takt, takže tato písnička by zněla takto. A pozvolna přecházíme k tradiční notaci, kdy vlastně dítě orientujeme nejdříve na prostřední, nejnižší a nejvyšší linku a později přidáváme i C1 v houslovém i v basovém klíči. To jsou takové ty nejvíce viditelné momenty pro dítě. Takže tady máme myšku Hanku, která se zavěsila na prostřední linku a opět pravá ruka hraje myšku Hanku, levá ruka hraje symboly mráčků a sluníček. A zde také přidáváme rytmy, používáme systém ta, ty a tak dál a vlastně v obrázkové příloze potom si můžeme vystřihnout tyto rytmy, různě je sestavovat a vlastně hrát už velmi pestré rytmy. Postupně se přidává používání tradiční notace, až vlastně dojdeme k naprosto běžné notaci, na kterou potom navazuje druhý díl, který brzy vyjde a který zahrnuje všechny vlastně potřeby tradiční notace, ale pokud by někdo chtěl využít pouze tohoto prvního dílu, je tady potom vlastně závěr, který napojuje na běžné učebnice hudební klavírní výchovy. Takže mě nezbývá, než vám popřát mnoho příjemných tvořivých okamžiků s touto učebnicí.